Slimcast. Anatol o mě s oblibou říká, že to, co nemám v šíři těla, tak to mám v hlavě. Takže snad jsou chytrý, nebo nevím, jak to myslí. On je vždycky zmate, on to popisuje vždycky nějak metaforicky, že jsem jak borovice a že v koruně mám všechno a mám takový úzký, no to je jedno. Ten člověk hodně mluví a hodně mluví nesmysly. Jak Jenda říkal, že rád dopisuje text na poslední chvíli, tak jednou jsem přesně takhle dopisoval text na poslední chvíli, respektive psal. Bylo to cestou ve vlaku někam, teď už nevím kam, a napsal jsem mu jako vlastně, v podstatě já tomu říkám psaná improvizace, protože já jsem psal opravdu všechno, co mě napadalo, protože jsem už neměl čas na to ten text nějak jako korigovat a umělecky učesat, takže je to velmi, velmi text jednoduchý. Jak jsme tady jsme si říkali spoustu otázek a odpovědí, tak v tomto textu zazní jenom otázky. A já vám žádnou odpověď nedám a budete si je muset dát sami, protože já už jsem všechny odpovědi řekl. Ten text sice je už nahraný někde, ale je nahraný asi za, jakoby trvá asi tak minutu a půl, já ho teďka řeknu za delší dobu. A nebudu mluvit tak rychle, jako o mě mluvili na. Text se jmenuje Overthinking Freestyle. Přemýšlím, proč jsem až v 21 začal s výškou? Proč nechávám vždycky tak velké dýško? Proč mám zrovna tohle tričko? A proč mě po 10 pivech bolí bříško? A proč svítí sluníčko na obloze? Proč je v obloze ke smažáku tak málo okurek? Proč nevím, jak se připravuje turek? Proč můj šéf dá Marlborek každý den asi šede? Proč mám skoro všechny minkiny šede? Proč už nehraju šejka? Proč se umělá kytka v IKEA jmenuje fejka? Proč mám zas vybitý sluchátka? A proč jsou v centru Brna v létě lehátka? Proč je UNESCO památka zrovna Villa Tugendhat? Jak mě tenhle text napad a proč někteří nemůžou přestat chrápat? A jestli píš ještěrka nebo had? Proč je tvoje máma tak hot? K čemu je někomu mít strašně moc bod, když ti stačí pár párů? Proč se voda při 100 stupních mění v páru a kdo určil, že 100 stupňů bude od varu? Proč tolik lidí jezdí na festák do varu a ne třeba na víkend do Žďáru? Proč jsou moje oblíbená kapela Arktické opice? Proč všechny debaty Italů jsou opice nebo o těstovinách? Čí je to vina, že furt utrácím? Proč se ztrácím ve tvých očích? Proč kolik piju, tolik močím? Proč je nějaká pochutě na moči? Proč někdo bungee jumping skočí a vůbec se nebojí? Proč někdo jí k řízku brambor, někdo ryží a někdo obojí? Proč nemám uklizeno v pokoji? Kolik je zrnek písku na poušti? A proč si ty lidi tak málo odpouští? Proč už nehraju na klavír? Proč někdo říká, přijdu deal? Proč nemůže být ve světě mír a Putin nezakomplexovaný čurák, co by zasloužil gulag? Proč se Arašidu říká burák? Nebo naopak? Proč se furt nezvolil ten národní pták? Proč se furt na něco ptám, když odpovědi nemám? Proč je můj dobrý kamarád zrovna sám? Proč jsem furt sám? A proč jsem neviděl sám doma? Je Schumacher pořád v komatu? Proč tolik lidí dává prachy doma tu? A proč je na světě tolik států? Jak se asi má Bahrajn, Kambodža či Niger? Proč pivo v Anglii stojí tolik liber a v Česku si z těch piv vole vyberá Radegasko, Zell, Pilsner a já stejně piju Birel? Proč jsem měl rozlámaný kosti v nártu? Od čeho má nohavice a jízvu nártu? Proč Kluzna zpíval cestu zrovna s krajčem? Proč tolik lidí nemá rádo rajče a je to zelenina nebo ovoce? Kolik ryb bydlí v potoce? Proč je 306 dní v roce a co jsou to vlastně ty emoce, kdy zas budou Vánoce? Proč moje babička tak dobře vaří? Proč jsou někteří lidi tak moc staří a jak to dělají, že ještě žijou? Proč se někteří lidi mezi sebou bijou a proč alkoholici tolik pijou? Jak se vyrábí bílá čokoláda? A proč jí má moje kamarádka tak ráda? Kde se vzala teda kotvá armáda a proč je těch vojáků tolik? Prečo Milan Uhrík nie je historik a vybral si papež, že bude katolik? Proč jsme hráli na Nokii tu hru s hadem? Proč tolik lidí na světě trpí hladem? K čemu je šejkům ten jejich harem? Proč nejdu bráchovi příkladem? Proč má východ býv se západem? Proč používám na nechty lak? Proč se nálevu z okurek říká lák? Proč mám špatný zrak? A jak vznikl papírový drak? Jak? Jak je vlastně co za zvíře? A proč někteří žijou v díře jako sokolov a říkají tomu domov, když lepší místo tohohle domova by byla klidně i oba? Mohl bych se na všechny ty otázky ptát znova. Ale kdo mi odpoví? Teď já vlastně vůbec nic nevím. Jenom přemýšlím bez odpovědí. Dík. Woo!
Slam. Slamcast.